podařilo. Mám pro vás pro všechny dobrou zprávu. Neměli display tým, vzdušný display stroj Mi-24 vzdušných sil armády České republiky a soukromý demilitarizovaný americký vrtulník Bell AH-1 Cobra. Tak jsem zvědav, co pánové vymysleli, protože Jiří Podolský se pochopitelně zná prakticky se všemi současnými piloty vrtulníků a Mi-2435, takže večer poseděli a pohovořili na téma, co bychom jim zítra předvedli, rozuměj vám, nám, divákům. No a neměli pochopitelně čas to naskoušet, ale vidíte, že to vypadá na pěknou ukázku skupinové slétanosti. Takže, protože oba stroje ještě uvidíme v solovém vystoupení, vychutnejte si teď ten rachot, svist rotorů dvou strojů z odvrácené strany barikády původně, protože vrtulníky Cobra bojovali třeba a takhle výkonný akrobatický aeropán zleva. Dva vrtulníky Mi-2435 a AH-1 Cobra. Naprostá premiéra na Ciasu. Takovouhle skupinu neviděli ani návštěvníci včerejšího leteckého programu. Tím znakem tohoto typu je na pilotní prostor navazující nákladová kabina o délce 2,81 cm, čili 2,80 m dlouhá, 1,46 m široká a 1,20 m vysoká. Dovedete si představit takovouhle krabici v podstatě nevelkou. Připomenu, 2,80 m, 1,46 m krát 1,20 m na výšku. Do tohoto prostoru Číny a s pozemními jednotkami. Pro ně je to cvičení především určeno. Teď ovšem sledujeme cvičení letounu Mi-2435. Tohoto typu na území České republiky. Taci a určitě, to jsme ještě, pokud si pamatuju, Cobru neměli. Stovka má rozpětí 10 metrů, není to tedy žádná super orchidej. Má v úvozovkách výhodu, že v každém letovém režimu někam utíká, jak mi Miloš prozradil, že neustále je třeba ji řídit, neustále je třeba ji korigovat do směru, kterým má podle pilota letět. Miloš Ramer, Glider Aerobatic Club Benešov a jeho kluzák LO 100.